Mohu nabídnout karamel za nosku do té kávy. Tak zkusím karamel. Karamel za nosku do kávy. Dobrý den, my jsme z Rádia City. A zjevili jsme se tady u vás z jednoho prostého důvodu, protože vaše kolegyně, Eva, u nás vyhrála snídaně. Máme pro vás i herníčky od Rádia City a doufám, že teda vám toto ráno zpříjemní a že budete svoji kolegyni nosit na rukou. Jo? Díky, Evi! Mělo to být překvapení pro vás, tak já si myslím, že se to povedlo. Takže pojďte posnídat, přejeme dobrou chuť. Děkujeme. Tak to jsme rádi. Já vás seznámím, tohle to je naše dnešní výherkyně páteční, jmenuje se Eva. A byť jsme si z vysílání mysleli, že Eva bude taková ta klasická čtyřicátnice, taková ta mamina od těch mnoha dětí, tak já jsem v šoku, protože takovýhle výstavní kus, to se jen tak nevidí. Jak to děláte? Hodně práce. Aha. To nepůjde. Je všechno hektický, není čas asi. A taky nějaký geny tam asi budou, že jo? Určitě. Tak mám smůlu, nedá se nic dělat, no. Se smířit s tím, co mám. A vy jste to udělali jako překvapení, nikomu nic neřekla, takže já myslím, že se to povedlo. Já doufám. Povedlo? Rozhodně. Kejvaj, tak je to dobrý. Ty nekejvej. To je všechno. Pa. Děkuju. Ano, děkuju. Děkujeme moc. Tak jo, tak to bysme... Já jsem ti něco řekla. Já, on čeká, až sešu slíkat. No, to máte dárek. Připátku.